Ještě. Teda dres! Tohle ty vypiješ! Co jste to tady tancovali za dupáka? Všechny stromy na Maděru! Co až to uvidí náš sultán Solimán? Pláci náš! Slunce naše jasné! Doktoři, zlačička moje, ona papá. Ona nepapá. Jak to? Ona se nadspává. Co vy to chlapi našli za recepis? Jednoduchá věc. Kam nemůže slunce, musí doktor. Já to věděl, ale tady mladýho to trklo dřív. Tři jednoduché věci to děvče potřebuje. Světlo, vzduch a ještě... Volejte sláva! A 3 dny se radujte!